Chtěli jsme si my z tím minimarketu nakoupit 3 různá pivíčka, že, Marťo? Ano, tady je máme. Jedno je Ožujsko. 1982. Co tam mají napsané? Zagrebačka. Number one. Půl litru. Není tam napsané, jestli to je desítka nebo jedenáctka. 5%, takže to bude dvanáctka taková. Dvanáctka. Ožujsko, jo. Pak tady máme Karlovačko. 100% přírodní lager. Nápis nešoférovat, netěhotné ženy 18+. 5% alkoholu. Takže zase dvanáctka taková nějaká, jo. Karlovačko. A pak tady máme Laško. 4,9%. Tam je blbě vidět. Tady 4,9%. Takže dá se říct taky dvanáctka. Začneme třeba tím, co má nejmíň. Začneme, otevřeme Laško. Tradicionální kakovost, takže se asi tradičně z něho posereme. Musím říct, že toto je fakt dobré, to mě chutná, ale působí to spíš, jakoby, že to je slabé, desítka, to připadá spíš. Pak tady máme Karlovačko. Táta hačí. Tak počkej, já ti to oddělám. Takže teď tady máme Karlovačko. To má 5% alkoholu. Karlovačko se vyrábí od roku 1854, takže tady z těch je prostřední. Prostřední, ano. To má teda 5% alkoholu, tam to mělo 4,9 to Laško. Marťa už si tady bere ožujsko. Takže bylo tam, nejmín tam bylo těch Laško. Takže možná se prodává nejvíc. Tady cítím tak víc ten alkohol. Jako není to špatné to pivo, ale to Laško bylo lepší tady toto. To mě chutnalo víc. Pak tady máme poslední, Marťo, Ožujsko. A že prej je to Hrvatsko number one pivo. To vypadá nějaký národní dres chorvatský, fotbalový, Marťo, že? Tak já ochutnám tady Ožujsko ještě, to má taky 5% alkoholu. Na zdraví, cheers. Na zdraví. Na zdraví. Nebojte se, on to nebude pít, jako jo, on tady se mnou sedí. Táta otevře? Táta otevře, jo? Tak, máme tady teda Ožujsko, otevřeme Ožujsko, Marťo. Všechno to pivo je pěkně brkavé. Pardon. Tady z toho hodně cítím ty kvasnice, tak tomu jsem si nečuchl. To to voní tak trošku líp, to Karlovačko. Hodně tak jako by kvasnice cítím. A tady toto, to Laško mě voní tak jako nejlíp. No, tak zkusíme ještě to Ožujsko. Je to Ožujsko, mě moc nechutná, to je takové, takové kvasnicové, ne? Takže tady máme ty tři, Marťo.
A já bych hlasoval, že toto je teda nejlepší, určitě to je takové... No a když teď, když si to dám potom... Tak tyto dvě byly... Děkuju. Tyto dvě mě rozvíc chutnají než toto. Nakonec asi to Karlovačko si myslím, že je nejlepší jako no, takže... Ale toto bylo dobré. Toto se mně první zdálo nejlepší, ale... On to nám drží, jo, nebojte se, prostě nechlastá tady pivo se mnou. Takže nejlepší asi Karlovačko. I když jako první mě přišlo nejlepší tady to Laško. No. To ožujsko je odporné, stejně jako ten název. Ožujsko, píšte, tak kdyby se ožujsko. Takže Karlovačko, na zdravě na chorvatských fotbalistů. Čau. Na, teď si rozíšek, Marťo, na. Ahoj. Marťa, nejlepší kameramán. Ahoj. Dneska jsme šli na večeru, jakože ne do hotelu, ale do restaurace, protože tam je vždycky nějaká sračka k večeři. Já jsem si dal nějaký hamburger, ale jakože bez bulky. Mám tady ožujsko. A ty si dala co? Já jsem si dala zelené nudle s krevetami. A Martiškovi jsme objednali šnicl. Šnicl jménem Pinocchio, tady se to vždycky jmenuje jako... Tom a Jerry nebo Pinocchio. Tom a Jerry Pinocchio, to je prostě řízek. Takže Marťo žopě řízek a já tady mám nějaký... Jmenuje se to hamburger. Teda jako něco tady fakt smrdí, jestli jsou ty moje těstoviny nebo smrdí ten tvůj řízek, to nevím. Teda ten tvůj... No smrdí. Ne. Čím by to smrdilo? K hovnem? Zkaženým. Zkaženým hovnem. To budu asi já jsem totiž zkažený. Já už tady mám čtvrté pivo dneska. Vypil jsem ty tři pochutnávce a jsou v pohodě. Jako je to dobré? Delicious. Jako fakt výborná. A to jsou těstoviny s mořskýma plodama. To jsou takové zelené nudle s krevetama, s rajčátkama a ještě tam je nějaká speciální paprika nebo něco. Já tady mám ten hamburger nebo co, už nemožu. Můžu jim ukázat, jak normálně vždycky jako jím doma. Jak se vždycky nesníješ jako. Marta má prostě velkou hubu, ale to se hodí, jestli víte, jak to myslím. Snad to dožeru, je toho moc. To je jako zapečenou zeleninu, tohle, tady ten guláš nebo co, je teple bůček. Je tady hrách. Mrkví, řecí nugetky, ryba.